Máme tady u Alberta, máme tady parkoviště a máme tady asi den s hřasama. Protože tady máme jedno bílé auto s hřasama a když půjdeme o kousek dál, tak tady máme i růžové auto s řasama. Takže na parkovišti máme asi řasový den. Pro divácké zprávy Eliška Kalmárová, budu na Primě.